Jste přijeli z takovýhle dálky, jo? Bych nejel do Prahy, jo. Máte se dobře! To vám závidím. Přátelé, pardon, fakt zakuj mě, nebo jsem musel trošku naladit kytaru, jak fouká. Tak hovno z toho kouká. Jste připraveni? Kořala! Kořolka! Připravte ruky! Vaše ruce, hej! Moje žena říkala, život je krásnej, užívej, když si trochu kořela, přesto jsem si tě vzala, na kytaru dodá. Hraj a zpívej, na, hraj a zpívej, to vždycky jsem si přála. Vaše ruce! Nikdy neubírej pojď, na cestě za štěstí, chci se vzát inspirací, ta šance se nevrací, a taky necouvej, když to budou chtít, a oni budou, ještě bude houlej, to mě se můžeš ocít, co chceš si řej, a já to udělám, ty si můj síle, a život jsem ti chtěla říct, že tě budu milovat, takovýho, jaký jsi, úplně nejvíc, jediný, co za to chci, abys mě měl taky rád, takovou, jak já jsem, věrně a na pořád, co chceš si přej, co chceš si přej, a já to udělám, ty jsi můj síla, a život má. Velikej, kde všechno může být, vždycky se musíme akorát žít. Co chceš si přej, a já to udělám, a ty si můj sílej, a život má. Velikej, kde všechno může být, vždycky se musíme akorát žít. Dobrý. Dobré! Dobré. Ono to bude. V tuto odpolední hodinu, přátelé. Já se ještě jednou zdravím, my jsme Divoký Vlk z Jakých Úval. Jak se tady máte? Krajani. Nezívej mi tady, kámo. Co mi tady